Ahoj, vítejte zpátky ve Stages Hotel Prague u dalšího dílu Pražského května. Jsme v dalším dni šampionátu. Český nároďák už má třetí výhru za sebou. Porazili jsme Velkou Británii. Máme sice odehraný o jeden zápas navíc, ale vedem tabulku a vypadá to docela dobře. Dneska se budeme bavit o spoustě věcech i nehokejově, protože přijdou zajímaví hosti. Parťákem bomb je sásková kancelář Tipsport, která během mistrovství rozdává ceny za 33 mega. Každý den můžete hrát soutěž o pastabundu, vonety na sázení, hokejovou typovačku a taky fantasy, kde je hlavní výhra luxusní BMW. A k tomu ještě na TV Tipsport běží streamy ze všech zápasů. Pomáhat českému hokeji? Tak určitě. Jsme velmi rádi, že partnerem bomb v květnu je taky Kaufland, který v kampani tak určitě ukazuje pozitivní hodnoty, které jsou důležité nejenom ve sportu, ale i v celé naší společnosti. Všechny videa najdete na takurčitě.cz. My moc děkujeme za podporu. A důležitýma partnerama jsou Komerční banka, Banka českého hokeje. Oblékni dres Komerční banky a získej 2000 jako bonus. Sjednej si jako nový klient bankovní tarif, zaplať kartu alespoň dvakrát během dvou měsíců a bonus 2000 korun je tvůj. Na výběr máš ze 4 tarifů, mezi kterýma můžeš vybírat na základě svýho herního stylu. Pilsner Urquell, děkujeme za podporu nejenom našeho podcastu, ale hlavně českýho nároďáku. A hokejky Odin, ručně vyráběný český hokejky, který v sobě mají 20 let zkušeností, preciznosti a kvality za dostupnou cenu. Koukněte na odinhockey.com a vyberte si tu svoji. A my to nebudeme zbytečně prodlužovat, jdeme na naše hosty. Mými dnešními hosty jsou kapitán Kladenských rytířů, držitel extraligového stříbra s Hradcem, vítěz baráže a věrný přítel našeho programu. Dámy a pánové, Radek Smoleňák. Radku, vítej. Ahoj, čau, dobrý den. Ty jsi se teď vrátil z dovolený, viď? Byl jsi na Hurgádě, měl jsi tam all inclusive, jako vždycky. Měl jsem tam všechno, děti byly spokojení, což je základ. A já jsem se taky užil, jsem vypadl odsáď a byl s dětma 24/7, takže pro mě to bylo hodně příjemný. Smole, vítej zpátky. Nazdar, čau. A vítám tady taky dramatika a scénáristu, který stojí za kampaní Tak určitě, nebo hokejovým seriálem Lajna. Dámy a pánové, Petr Kolečko. Dobrý den, ahoj. No já jsem byl taky na Hurgádě teďka teda zvědělou, no, asi minulý měsíc, takže... Nepotkali jste se tam. Nepotkali, taky all inclusive, dobrý, to no. Bylo, dostal jsem faraonovou pomstu jeden den, to asi ale projekt tomu patří, aha. Tak jsem to bylo teda nepříjemný, ale dobrý, no, pěkný. Petře, jak ti zní vítěz baráže? Vítěz baráže super, já se někdy připadám jako je dobrý, já se taky připadám to teď životně, tak jako vítěz baráže, no. To je to znamená, dobrý, jako že se ještě udržíš jako nějak v něčem, co dává nějaký smysl. V jakým ohledu? Ne, tak jako i pracovně a vůbec tak člověk se snaží jako držet při životě někdy. Takže myslím, že to je docela dobrý, že to řekl dobře, že to je takový jako dobrá metafora i na nějaký životní situaci, že člověk jako je vítěz baráže. No. Já si myslím, že to je dobrý radovat se z maličkostí, ne, v dnešní době. Jo, každý furt dá negativám, tak pojďme to oslavit. A tímhle přímírem, já si myslím, že Radek se po každý cítí jako vítěz Stanley Cupu. No, jak říkám, já se radu úplně do všeho. Líbí se ti naše studio, nemáš tomu nějaký výhrady? Ne, já si myslím, že to je v topu, jako je to tak, jak by to mělo být, že jo. A Petře, tobě líbí se ti naše logo bomby, je tam kolečko? Jo, kolečko, je to dobrý, je to dobrý, myslím, že jako to je jako puk a tyč. Jsem to pochopil, ale je to dobrý, je to taková grafická, dneska jsou tyhle ty jako jednoduché grafické řešení v modě, takže se vám to určitě povedlo, no. Jsi vymýšlel ty, vej? Ne, nevymýšlel jsem, hlavně jste tohle. No to je puk, ne? To je kolečko. No to je kolečko, to říkal, no. No. A ty jsi na to nereagoval. Jo, nereagoval, no. Já jsem dělal, aby se tomu zasmál. Víš, já už jsem párkrát vtipy na to jméno, nebudete tomu věřit, ale občas se to jako přihodí. Takže já jsem takový trošku i budí, tak pardon, ale nějak samozřejmě skvělej fón. Hned se cítím líp. Ne, že tak jsem vůbec... Ale není na to prolomit ledy hned ze startu, ne? No. Ale Smoli, když chceš být teda pozitivní, tak co bys řekl k tomu, že jsme průběžně na prvním místě ve skupině, potom co jsme porazili Británii. Dá se na to koukat teda i pozitivně? A tak určitě je to fajn, že jsme takhle nahoře, ale na druhou stranu a všichni víme, že celý to mistrovství je o jednom zápase, to je čtvrtfinále. Ta výchozí pozice je samozřejmě fajn, ale když se člověk podívá tu druhou skupinu, tak tam nám hrozí třeba, že můžeme dostat i Ameriku ve čtvrtfinále, což asi úplně si člověk nepřeje. Takže... A koho bys chtěl? No, určitě bych nechtěl Ameriku, jako upřímně. A Slováky? To klidně, 100% vyhrál, že se Slovákama než s Amerikou. Spoustu lidí říká, že by s nima třeba jako hrát nechtělo, ale z pozice fanouška samozřejmě. No, ne, ale tam jako člověk si jako upřímně vůbec nevybere, protože ten, kdo postoupí, tak každý má nějaké ambice. Jsou papírový nějaký favoriti, ale
vidíme moc dobře, že každý ten tým je schopný hrát vyrovnanou partii, když i to Polsko třeba dokáže hrát fajn zápasy, takže jak jsem řekl, první místo super, teď ta Kanada bude velká prověrka a pak je to o tom čtvrtfinálovém zápase. Petr, úplně zvážně, jak jsme se začali bavit o hokeji. Ne, tak já bych chtěl Němce, já mám rád hokej, já jsem byl na tom prvním zápase s Finama a hlavně já mám lístky na finále, takže doufám, že uvidím naše ještě. Jo. Já jdu dneska večer na Kanadu se Švýcarama a pak, protože já teďka točím nějaký film, tak není moc času, ale mám lístky na finále, tak doufám, že tam naše uvidíme. No ale chtěl bych Němce, no. Takhle tomu říkám, být pozitivní jako s tím finále. Že no, jako dopředu počítat s finále, to je dobrý. No, takže já jdu s mým kamarádem maďarským producentem, jehož syn hraje v maďarský repre. Takže ten pro mě je to obrovský zážitek, protože já dělám hodně Maďarsku poslední roky, tak ten se strašně těší, tak jsem mu to prostě zařídil, přiletí kvůli tomu na jeden den. Tak prostě se doufám, že uvidím naše, no. Ukážu, že se nejlepší hokej hraje tady. Já jsem včera zase potkal mámu švýcarského trenéra. Paní Fischerovou. Paní Fischerová, jak vypadá? Dobře. Jo? Dobře, no. Jako dobře rostla? Není to jako Stiflerova máma, ale vypadá docela... Hele, smoli. Promiň, já jenom, že Švýcaři si myslím, že jsou jako velký černý kůň za mě, no. Jo, tak hlasně. Že by to mohlo být letos. A i mi připadá, že hrajou dobře ty hráči z té švýcarské ligy, jako napříč těma týmama, že to asi tam má nějakou jako... dobrou úroveň, když tady se o to, tady se to moc nesleduje, že jo, ale i ty kluci v tom našem manšaftu, který jsou z té švýcarské ligy, prostě i Červenka třeba, já jsem vůbec nečekal, že bude hrát na takovýhle úrovni, jako vlastně v tom věku. Do 38 let. No ale co se děčí těch Švýcarů, tak nikdy někdo s nima nechce hrát, protože oni jsou prostě zarputí, dělá všechno do puntíku. A byl to vždycky jako těžký houžem na tej soupeř, ale teď v posledních letech oni tomu samozřejmě přidali ten obrovský talent těch kluků Senál. Dvě stříbra. A, no vlastně, a ať je to ten Fiala a nevím, to všechno tam, i ten Ambil, který mu je snad 150 let už, tak prostě jako opravdu to není jednoduchý soupeř a nechce toho dopotkat. No. Martin Nečas přiletěl, za dva dny naspal nějaký 3 hodiny a v zápase toho nabrusil nejvíc, dokonce měl i relativně blízko ke gólu. Je na tomhle vidět, že je úplně jako odstřelený? No, tak je. Chci odstřelovat někam. No to ne, tak dobrý výkon. Já bych rád bruslil jako on, protože to, co on zajezdil na ten zápas, to já bruslím tak za měsíc, protože já tomu bruslím moc nedám. Ale jako klobouk dolů, to, že sem přijede, okamžitě jede do zápasu, je to dobrý signál pro fanoušky, pro ty kluky v tom týmu, že prostě jsem nepřijel na vejlet se ukázat, ale chci okamžitě být součást a klukům pomoct, takže muselo by to být těžký, ale udělal dobře, že si zahrál, že si to okusil. Teď má 2 dny na to, aby se dal trošku dokupy s tím časem a vlít na to v plný palbě proti Kanadě. Petře, ty z pozice i jako hokejového fanouška těší se taky na tyhle přílety, že tady je Martin Nečas, s největší pravděpodobností David Pastrňák. Dělá ti to jako... Já musím říct, že si musím to chápu. Já jsem o čtvrtka do soboty točil, naspal jsem asi 5 hodin taky hromady a pak teda, když jsem si dal asi 4 flašky vína, abych se odreagoval, tak jsem pak taky jako mě připadal, že spíš bruslím teda na souši, takže chápu, že to Martinovi jde. No a jinak teďka vážně k těm posilám, no tak my jsme se tady bavili o tom předtím s Radkem, že samozřejmě na jednu stranu jako tak Pastrňák je asi tak obrovská kvalita, že to nemůže dopadnout jinak, než že tomu týmu jako prospěje, to samý prostě Nečas ze Zachou. Jsem rád, že se u Zachů doma prostě domluvilo, že teda, nebo u Zachových, nebo jak se to skloňuje, že teda bude reprezentovat, na což jsem zvědavej. Ale samozřejmě jako je to docela už v pozdní fázi toho turnaje a byť teda jsem dneska u vašich kolegů na rádiu slyšel, že prostě je dobře, že ještě bude ten zápas s Kanadou před tím čtvrtfinále, kde oni se budou mít moc zapracovat, tak jako ten zásah do té chemie týmu to vždycky nějaký je, ale já v tomhle asi nejsem zase takový expert, nevím, jak je to s tím hokejem, asi někoho zapracovávat do fotbalové sestavy, jako je skoro nemožný v takovém čase do té hokejové, to možná je trošku jednodušší, protože jsou tam nějaké jako mechanismy jako univerzální, ale jako určitě to taky může rozložit vždycky ty ostatní liney, nebo já nevím, no, takže ale jako myslím si, že v případě Pastrňáka asi není opravdu jiná možnost, jak jsem řekne, že to tomu týmu jako kvalitativně pomůže, no, to asi. Tam bude asi taková chemie taková, kdo jako bude mimo sestavu, že jo. Teď to byl Kempf po příletu Martina Nečase, ale údajně tam mělo být jako nějaký krátkodobý zranění, takže Kempf by se měl vrátit zpátky, ale pak kdyby tam byl i Pastrňák a Zacha, Nečas, tohle jsou pak ty 3 hráči, kteří by tady byli, kdo by šel jako mimo?
No, to je docela těžký téma. Jako pro mě to bylo celkem jednoduchý téma před tou Británií, ale včera po tom zápase, tak i ty sestavy jsme dávali přece nějaký ty soupisky, jak si myslím, že by to mohlo vypadat. A myslím si, že ten Čerišek to trošku naboural. Tím, že některým klukům se extrémně dařilo třeba tý první pětce a tak dále, takže ty trenéři to nebudou mít vůbec jednoduchý, ale musí to udělat tak, aby tam byli kluci ať na góly, tak i kluci, kteří tam přesou trošku energie a odehrajou ty oslabení a tuhle tu černou práci, takže nechtěl by být úplně v té šatně těch trenérů a dávat to dokupy, ale jak už tady řekl Petr, ty kluci, který tam přijedou, jsou mají takovou kvalitu, že bohužel vemou někou místo a ty kluci, kteří bohužel skončí na té tribuně, tak to musí takhle brát, protože při vší úctě ke všem nikdo nejlepší Pastrňák, takže jo, nebo je ten Nečas, takže je to hokejový život a všichni chtějí na konci mít medaily a já bych byl první, který bych to místo uvolnil a řekl bych, kluci, prosím vás, vyhrajte mi to, ať můžeme jít na strom. A to by už jsem moc nechce, ale víš co, to chápu, jako, ale jsou možná malý kluci, kteří se takhle nekoukají. No. Jasně, ale jako ty by si člověk měl vybrat, ale buď to budete na Staromáku, vás tam 100 000 lidí vyvolávat, anebo skončíte, tak já bych řekl, já jdu na tribunu, dám si párek a budu v klidu a pojďme to vyhrát. Protože ty se Smolem docela znáš, tak věříš, může by tohle to fakt udělat. Ne, my se dneska vidíme poprý, ale myslím si, že jo, jako my se známe přes manželky, nebo manželky se znají. Jasně. Takže my máme takový zvláštní jako vztah, ale myslím, že dneska se dělá poprvé, že to je fajn, že se v Vlastičem jako rozumíme, no. I mimo let, bych tak jako řekl. Takže dobrý. Takže dobrá chemie. Dobrá chemie, uvidíme, ale jestli nám to bude fungovat, tak možná, že řekneme tomu Maďarovi, jak zůstane doma a půjdeme spolu na to finále potom. No. Patře, kdo je za tebe takovej David Pastrňák mezi scénáristama? Tak to snad věřím tomu, že jako jsem to já, ale jako, to je jako zatím nebudu hrát, jako zatím se nehraju ještě baráž, ale na to musíš teprve. Ne, tak ještě je tady určitě Marek Epstein a jsou tady u nás jako určitě jsou tady šikovný lidi. No, Zdeněk Troška, že jo? Zdeněk Troška, tak já Zdeňka zrovna mám rád, my jsme si párka volali a jako... nevím, tak já teďka prožívám takový, že tady taky už vlastně sice ta kariéra scenaristická je trošku možná delší, ale byť mi bylo 40 a taky tady už jsou nějaký nastupující jako mladý generace, no ale u nás je to složitější, no, tak člověk jako taky by klidně přepouštěl místo jako mladším, ale je to trošku složitý, tam u nás je to trochu jiný, tam dochází k různým jako překryvům té kvality a takhle, takže uvidíme, no. Dělali jsme teďka, což souvisí s hokejem, tak jak jsi říkal na začátku, tu kampaň vlastně ve spojení s Kauflandem, tak určitě, tak to mě hrozně bavilo, že jsme s dětma jsme točili jako s mladými hokejistama. Bylo jako vtipný, že kluk mladý, co nám tam hrál 10 lety, tak trošku nevěděl, že celou dobu vlastně má ten port, a že když se netočí, tak jako já mám ten odposlech u té režie, takže jsme dotočili, dělali jsme to asi po 7. takový podávání rukou. A jenom slyším, jak ten mladý kluk, jak 10 let, říká, ti už do prdele. Když jsem říkal, že to půjdem po 6, já jsem to slyšel v tom sluchátku. Takže myslím, že i ty mladí hokejisti mají myšlení pořád v pořádku a mají v sobě energii a odbojnost. Na kampaň tak určitě jsou 4 spoty, které jsou vysílené na české televizi, propagují pozitivní hodnoty ve sportu. Máš radost z tohohle důvodu, že jsi toho mohl být? Jo, mám. My jsme se hodně o tom bavili s Robertem Zárubou. Já jsem rád, že se to líbí. Na ty spoty reaguje různě ta veřejnost, ale hodně se to líbí těm lidem jako levně v tom hokeji, což je důležitý, protože to opravdu není reklama, jde tam prostě o nějaké hodnoty. Takže mě to bavilo hodně. Já ten spot, který jeden z jednou, co jsem točil, což je ten vlastně, jak ten rodič tam kecá do toho tomu trenérovi, tak to já sám zažívám, když jdu na fotbal jako klučičí, kde hraje můj syn, a tam myslím, že tenhle ten spot je takový nejvíc jako z těch spotů, že opravdu je to naprosto reálná situace, která se jako děje. A to vedle sebe slyšíš ty trenéry. Přesně tak, jak ty rodiče si jim do toho spojí, to je důležitý téma. No, my jsme se tady o tom bavili s Milanem Hniličkou, vlastně o té mládeži, a že dneska opravdu ty rodiče, některý ty, který třeba Milan říkal, že jsou některý, kteří jim prostě říkají, ti radši nechodí do školy a trénujou, že prostě školou jako miliony dolarů v Americe jako nevyděláš, že právě hodně tohle přines jako ten zachovský model. Takže tohle jsou docela závažný témata, jo, který pak souvisí nejenom s hokejem, ale i vlastně s nějakým celkovým jako vnímání hodnot ve společnosti a kde má být ten sport a jak je to důležitý a kde končí jako
kde končí ideje toho sportu a začne nějaký trošku blbý jako jevy s tím spojený, s tím profesionálním sportem. Takže a samozřejmě to všechno souvisí potom, nebo začíná tou mládeží, takže myslím, že to je jako vlastně docela důležité. Já jsem docela rád, že jsem se tomu zúčastnil, takže jsem na to dostal nějaký lístky na hokej. Takže... Já bych chtěl říct, že jsem na to dostal nějaký peníze. Hlavně, jak chcete říct jedno tajemství, vy než jste to točili, tak já jsem byl na Kauflandu a některé ty nápady tam byly ty moje. Jo. No to ani nevím, jestli to vůbec víš, tak já jsem, no, vlastně. Já znám Bela, to třeba s tou holkou si myslím, že byl jako spíš můj nápad. Já jsem tam se mnou, ještě jsem byl s mým kamarádem Honzou Kreglem, Edim, a oni se nás ptali, jak jsme tam dávali nápady dohromady, co by se dalo, co by se dalo. Ne, já jsem dostal jenom to, že tam může být jako Grosobusteska, no. No, tak, no, tak to, bylo, to nás napadlo, samozřejmě ty extrémní rodiče a tak dále, těch nápadů tam bylo spoustu, jako spoustu dobrých nápadů, jako myslím si, že těch spoustu by se dalo natočit jako 10 úplně v klidu, jo. Že prostě no tak my věříme tomu, že se na podzimu točit ještě další série, no, okay. Tak mě se zavolají, no, můžeme tak. Máš už tam nějaký další nápady, Petře, nebo si... No ne, já se tím tak, já se musím zabývat trošku něčím jiným, protože točím celovečerní film jako fotbalovej, nebo jako pro Spartu, se tím musím zabývat něčím jiným, ale myslím, že někdy v září bychom to měli točit. Pak mi ještě teda volal z jiného sudku, mě volal pan Janku, ten bývalý vejškař, a že kluci chtějí Jakub Vráček s Patrikem Eliášem, co točí k tomu Open. Oni budou mít nějaký Opener, tak tomu se možná bude něco točit, takže je toho prostě hodně. No. Já prostě tím, že jsme tehdy dělali tu lineu prostě s Langošem a s Vladimírem z Korku, tak asi nějak jsme s tím hokejem, kde teda všichni nám říkali, aniž bychom se někoho tam jsme se moc těch lidí neptali, a všichni nám říkali, že takhle přesně to je. Já jsem znal spíš tu jako oblast jeho krize středního věku a ty stripbary a tohleto, ale prý i hokejově jsme se docela do toho trefili, takže asi docela nám to sedí, no. Jako to se týče ty liney, kdybyste potřebovali projet, tak takových pár věcí, jako který jsem si zažil a který myslím, že by byly fajn, takže... Nechám to tady prozradit a musím... Ale to asi ne, to asi nikdo upiva, ale opravdu ten hokej je takový větší téma, že... Na to by mohlo být fakt těch dílů jako stovky, jo? Že se furt něco děje, člověk slyší, zažil a myslím si, že lidi by asi koukali, co se všechno jako reálně děje a neděje. No, na Radkově je vidět, že už bude brzo končit, když tak už se hrát cesty, aby dělal v showbizu. Jako je to hodně takový, jako jo, jestli tohle, jako hodně se mu chce. Ale on už si ty cesty našel, tak jedna z nich je samozřejmě být v Bombách tyči. To jsem vždycky chtěl. Čeho si velice vážíme. To jsem chtěl. Ale další věc je, že Radek už je v podstatě taková celebrita lomeno herec, protože ty jsi hrál v Bobovřescích. Ještě někde jinde. Jo, ty jsi hrál Bobovřesky. No, jasně. Tak to a co? Jako no sám sebe. Jako bych hrál. Jako. S Vorasem s Tlustiuchem, s Ondrou Pavlecem. No, to byla dvojka, ta nejlepší samozřejmě. Že jo? Ty jedničce? Ve dvojce. Ve dvojce, to neviděl. Jednička byla rozjížděcí, pustil jsi to večer se na to. Myslím si, že by vás to, mám, to mohlo udělat pěkný večer. Takže je taková předehra, ale máš na výběr, buď to si pustíš. Já nevím, Pomáru, nebo si pustíš Zápisník jedné lásky, no pak máš Bouřesky, to už jako je něco mezi Velkým zástří. Dobře jste tady pojmenoval jako ten vkus svůj, uvidíme. Ale řekni mi, kdo vám tam vybíral to oblečení? Vás tam nechali přijít, v čem jste chtěli, nebo jste tam nechali? Ne, hele, já jsem už je hodně zpátek a oni nám řekli, vemte si něco, v čem jako trénujete, a pak nějaký civil, no, tak jako tam to bylo těžší v tom, že všichni jsme tam měli nějaký kličko navíc, což je asi hodně vidět. A pivečko jsme měli večer, ale kilečko jsme měli určitě navíc, při tom běhání to hodně vidět, jak se to na nás třese všechno. takže to jsme si odehrál, hele, fajn zkušenost, jako vidět to, jak se to vůbec točí a kolik práce zatím, protože lidi samozřejmě vidí u Petra, u těch filmů, vidí ty fóry, vidí jako potom, co se stříhaný, což je fajn, ale on může sám potvrdit, že prostě to bude potřeba desítky lidí na to, aby to vůbec nějak fungovalo a řeší se prostě nějaký průsery, takže vidět to z té druhé strany bylo určitě velký zážitek. Jaký průsery? No tam se furt něco děje, furt nějaký průšvih, něco, já nevím, my zítra točíme skok do Vltavy, budeme kvůli tomu zastavovat lodní dopravu, s kaskárama a tohle, tam se toho může prostě podělat jako to, někomu je blbě, někdo nepřijde, něco se děje, tamhle to, počasí, prostě jako je to vždycky hrozně adrenalin. Vlastně je to hrozně dobrodružný ten proces, protože opravdu na začátku toho natáčecího dne, ten scénář jedna věc, ale na začátku toho natáčecího dne, jako nikdy nevíš, co se může stát. Se stalo, teď tam za 500 000 se nám teďka rozbil monitor předevčírem natáčení. Jednou jsem utopil kameru ve špindlu za 2 000 000 v potoku. Takovýhle věci se dějou. Přesně tak. Všechno to je pojištění, to znamená, je pojištěný.
Ale nechceš, jako. No a když jsme točili právě 50 v zimě, tak to je největší masakr. Lidi milují tyhle ty zimní filmy tady v Čechách, ale točit prostě na těch horách, kde vůbec jako nevíš, co se bude dít, jako sníh, mlha na té zimě, tak to jako tady větší masakr, co může být. No tam jsme byli asi o 3 dny díl, než jsme měli původně být, což je samozřejmě obrovská finanční ztráta. Takže prostě stát se to může spoustu od takových jako věcí, co by člověk předpokládal po nějaké opravdu bizarní události. No. My to herci asi moc nemají rádi, ne? Tyhle ty extrémní podmínky v ozovkách. Ale tak ono si jako ty se nějak podobně asi zvykne, že to je součást jako práce, tak kluci taky musí hrát na ledě, který asi je studený. Takže, ale třeba v pátek jsme točili, pršelo celý den, je to samozřejmě nepříjemnější, než když je hezky. Ale jako je to dost extrémní, no. Jsou tam prostě různý noční směny a takhle jako opravdu si myslím, že já jsem teďka taky hrál v nějakém seriálu i pro ty herce, i pro nás, prostě co tam jsme jako v té režii a i pro vlastně všechny ty štábové profese, jako nejsou to zrovna úplně lehce vydělaný peníze, no. Jako myslím, že se to dá vydělat snadněji z pohodlí, než třeba hokejem. To už je rád někdo, hele. Petře, jsou vůbec hokejisti použitelný jako marketingový nástroj? Jako marketingový nástroj, nevím přesně úplně, jak to jako myslíš, ale jo, jako... Prodávání v obličeji hráčů. Vážení bombaři, pokud vás tohle povídání s Petrem a Smolim baví, tak běžte na herohero.co/bomby.cz, kde je toho ještě spoustu dalšího. Samozřejmě podepisujeme tuhle odinku, to nesmí chybět. Bavíme se o tom, proč hokejisti nejsou až tak dobrým marketingovým nástrojem. Rozebíráme Smolyho účinkování v Babovřescích a s Petrem pak vlastně řešíme, jak vznikla celá lajna a zajímavosti z natáčení tohoto seriálu. Takže běžte na herohero.co/bombiktyči. Díky. Zdar. Děkujeme Smolimu a Petrovi za skvělý povídání, věřím, že jste si to užili. No a my rozhodně nezastavujeme, jedem dál, můžete se těšit na spoustu věcí. V úterý jsme zpátky s dalším dílem Pražského května. Navíc na zápase českého nároďáku proti Kanadě pro vás připravíme speciální betting stream, kde bude rozhodně hodně legrace. Sledujte taky naše sociální sítě, kde se dozvíte všechno důležité a podstatné. Zatím se mějte krásně a čau.